Aha. No, nic moc ne. Ne, to nebude tahat, vole. Musíš, vole, otočit zase trošku. Už tady? Dáme? Čtyřku. Dej si ještě jeden. Chci, vole. Dej si jeden. Ježíš, se mi zachová. Počkej, podrž to. Takhle a takhle to drž. Do píči. Ty piče. Tak na bok, no. To pečoudi. Tak doutník. Dej si. Když se jenom vypary, vole, budu čuchat, kam budu spálený jak jahoda. Vypary? Tak to roztáhni, jak to pálí, že jo. Furt. To může dáme nahoru, když to víme pálí, jak to nahoru. Já jsem to měl jako v tom píchlaho jako ve Finu, víš? Jsem měl jako flašku, to píchla v tom. Ale nakonec to nebyla, protože z piče musel jít bátor. Z piče by tam matka viděla plačku, petku. V tom piče zabodle, vole, něco. Kdybych se vzal vodu. To mohli bychom, ne, ale zápku neprojdala. Je, no. Chceš ještě potah? Jo, dáš si taky? No, za chvíli. No, tak to roste. Hoří, dej si. To roste. Nehoří. Už já nechci, kam budu pálně krajče. To nevadí. Budem hrát repo. Co to nejde. Jsem spálený jak rajče. To pauzu. Nejde lighter. No. Ještě jde, ale v také specifické situaci. Dej mi to ještě. Dobré? Jak se cítíš? Tak klidu. Uděláčkej. Jdeš pro nový. Jo. Ne, ty jsi to svoukl. Soukol. Upadl nějaký kus. A to bylo už popel. Ale tady na píču, kámo. Ale tady nefouká vítr. No. Nefouká vítr, že ne? Takže bychom šli počkej do lesa. No tady jede úplně pěkně. No, tak pojď tady. Tak mi to fakt fouká maličko. Počkej, otoč to. Počkej, jakoby směrem sem, takhle. Ještě níž. Aha, tak tady jdeme. Musím foukat. To zfoukuje. Ale je tam něco. Pojď. Možná. Hoří tam ještě něco? Myslím si. No to je doba pěkný, vole, když peskneme 5krát. Tu jednou, vole, omelem to. Počkej, jak to vyhoď takhle. Pojď, to vidíš to? Je tak. Může i foukat na toho. Ty píče, tam projede všechny i ty šity. Kam v tom jsou 20 let staré šity. Počkej, to